Takže čau lidi, já jsem Chemelce z TV Mix. Ono přijde tak a teď máme tady takovou ochutnávku na takový menší věcičky. Vy určitě víte, co to je nás videa. Takže tady máme Volkes. Ano, jako se číst. Prostě právě v Tesku, no. Tak energy drink nesem. Já fakt ještě neměl tady ten základ. Sugar free. Tak jdem na to. Svále to zvědat. Takže zase z 20 bodů. Dneska už pomočkli nebudeme hodnotit, protože vím, že já bych vám chtěl ukázat nějakou plechovku, ale tam ukážu, až jsem musel tady video. Jsme teď, takže jdeme na to. Samozřejmě to je který to vůbec asi nebude otevřít, vám to se napřísovat. A máme tady větičku, otevřáčku, plechovek. To lidi fakt neseženete, to jsem si nějak vyrobil. Ale fakt lidi, to je výhodný, když si jako seženete výčka prostě o nějaké plechovky. To jako to vyjedete, ale to je tak. Prostě jednoduchý. Hulí, vy to asi nevidíte, ale to je jedno. Protože vy vidíte opravky, jak já. Já jsem tady už vypil, tamto jsem ani video nenatočil. Na max. To je jediný, co vám tady můžu ukázat, ale to ještě ukazovat nebudu. Ale vy spojili, že tam další ještě na max, ale to už víte. Tak vy se na to určitě podíváte. Já můžu nadat do popisku. Au. Takže teď jdeme na to. Čekaj, jsme se na hromadu ty vědíčka, já se tady vyskatím. A tady dobrý. Fuj. Ne, je fakt dobrý. Je fakt dobrý. Hrozně dobrý. Je fakt dobrý. To říká úplně kolikátý. Ne, on je fakt dobrý, ale... něco vám řeknu. Že je fakt nejlibovější, který jsem ještě kdy měl. Zatím, říkám zatím. Protože mě na ten energy drink, co budeme testovat příště. A já se úplně na ně tak těším, ty jo. Něco vám řeknu, že to je limitovaná edice. Limitovaná edice, takže už víte, že co to je. To originální, takže originál a limitovaná edition. Takže limited edition. A no, trošku vám bych to vyspoileroval, ale to se nám moc nechce do toho. Omlouvám se za tu kameru, protože jak si mi to tím nejde. Ano, ty všechno řeč, ty persekat. Já to nemůžu. Tak teď to dobrý, doufám. No tak. Prostě s nimi znamená dělat, tady má tak blbou kameru. Bohužel. Bohužel. Ne, já se fakt za to omlouvám, protože mám strašně pitou kameru, ty na tom. No, to je no. Takže řeknu, takže zatím to má 20 bodů a tady má odečítat chyby. Takže, tady jak je to sugar free, tak je tam dost málo cukru na to, když to porovnám s tím energy drinkem, takže to byl normální obyč. A když to řeknete s tím sugar free, tak normálně tady ten prostě má méně cukru než tuto, takže já bych spíš dala tady ten sugar free. Ale to je jedno, to nic zíkne, nic nebudeme. Fakt máme to přišlo méně cukru, protože, jak víte, prostě že trošku mám problémy s cukrem. Ne, to ne, to kecám. Ne, je fakt dobrý, ale jako ten cukr, no, ten mi tam vadí. No. Vlastně, když to pijete rychle, tak vlastně vy tam cukr vůbec necítíte. Takže to jenom polikáte a vlastně necítíte. Prostě nevím. Říkám si, že by to fakt nemohlo být špatný, že tím dáme tak po zapece, budu krát ten cukr prostě, takže bych možná... Já prostě lidi ne, poradíte mi. No, mi neporadíte, bude se za kameru. No tak, s ním to bublinkové vodlíka, škoda. Ještě jednou. Tak mi tady toho fakt poradíte. Vy to teda nevíte tu chuť, ale určitě já vám to teda poradím, to v Tesku. U nápojí prostě normálně. A jdu to samý. No, prostě na tady ten ještě uvidíte ochutnávku, ale, ne, ale už na jinek. Myslím, že to taky limited edition. Počkej, já si se jenom dokouním si úplně oba dostaní, že bych vám to ukázal tady. Mám tady ještě jedna limited edition, ale to ještě ukázat nebudu. Tak já vám teda ukážu ten max. Jsem ukázal ten, který už vypitej. No, jaký zvedávej už. Takže nevím, jestli mám dělat ochutnávku nebo ne.
Teď mi fakt napište do komentů, jestli chcete, na to chcete ochutnávku nebo ne. Říkám vám, podívejte se na to. Protože, nevím, fakt nevím. Jestli jmenuje se to prostě cirkus. To by nebylo špatně natočit. Fakt mi na to poradte. Takže říkám si, že těch 19 bodíků by se u nás jako dostal. To je něco nejlepší, který jsem kdy otestoval, myslím. Jo, to je asi nejlepší zatím. Pak mi lidi fakt poradte. Ne, já si fakt říkám, že nejlepší, takže těch 19 a půl, kdyby to šlo, ale to nejde, takže pro mě to má 19 plus s velkým plusem, tak je skoro 20. Ale pro mě to prostě 19. A pro nás je to vlastně 20. Nějak tak. Takže tady vám teď ukážu, takže tady zpět ty plechovky. Vy to trošku nevidíte, ale já vám to nechci moc ukázat. Nejmenovaný věcičky ještě, takže bych vám tady ty nejmenovaný věcičky vyspoileroval. A ještě si hodlám, no. Já jsem o tom přemýšlel. Já jsem koupit iPhone 6. A nebo Samsung S4 nebo S7. Takže jak vy víte, že ten S7 je trošku už úplně nový. Takže vy byste všichni mi napsali do komentu, koup si S7, prostě to je lepší. A iPhone 6, to je bude super. Ne. Já vím, že taky ty peníze prostě tam jsou, ta investice do toho, takže bude trošičku horší s těmi penězma, takže právě ta S7 má 2K video na tom předním fotoaparátu, takže pro vás by to bylo dobrý a pro mě taky. Co mám vlastně vedle tablet nejpodporuje 4K. Bohužel s bytým displejem, ale s kamerou nic vlastně není, takže já na ní můžu ještě natočit. Takže možná příští video bude kvalitnější a lepší. To se taky můžete těšit. Myslím, že by se to mohl udělat. Prostě nemám nic, ani slov říct, něco k tomu. Chtěl to libový, ta paní Beriguava, nebo co napsat. Co bych teda neměl, myslím. No, já jsem teda měl, ale ne. Ochutnávka. Takže to ještě uvidíte. Prostě super. Prostě super, já nic neumím říct. Tak jsem říkal teda, buď ten iPhone 6, 16GB, pak málo, já vím. To mi všichni říkal, ty koup si víc gigabajtový, nebo rovnou 6+, plus, ale 6 pluska sláme, bohužel. Jako neláme, ale prostě prská displej, takže je tam trošku pravděpodobně, že se ti vám může zlomit v kapse, takhle. A my jsem o tom slyšel. Takže to tady nebudu dělat random, to vám řeknu u samotného random logu, protože já bych vám to sice mohl ukázat, tu nejmenovanou plechovku. Ne, já vám to natočím ochutnávku. Já jsem teda rozloučím, jestli se vám ochutnávka líbila, což mi může kvůli kvalitě vydat. Ne, ale to je jedno, takže prostě čau, já to nebudu zdržovat. Takže čau. Ne, já tady nevypnu. No tak smůla, prostě tak, že budete další. Ne, tak prostě čau.